delší pauze, kdy byl ve své domovině v Rusku vyřizovací vízum. Teď je zpátky a připsal si první vážnější ohrožení branky. Pozor ale teďka na vynikající solo hostujících hráčů a ještě třetí dorážka a Kobra vede 1-0. Tak to byla hodně zajímavá akce, domácí obrana teď nechala Filipa Hantáka s Danielem Vlachem, aby si tam doráželi před Novákovou branku, jak chtěli, a nakonec zvládl rozehrát, ačkoliv byl atakovaný Strnadem. Kondratěv, Vlasov, Kirill Vlasov a je to 1-1. Rychlý protiútok, který v podstatě začal Havlíčkobrodský gólman rozehrávkou na zadním. Dobrá střela, která lízla boční síťku. Autorem byl Cafourek, jakéž. Caforková střela, ještě tečovaná Antončíkem a je to 2-1. Kobra Praha vede taková nešťastná teč na hranici brankoviště. Zřejmě obrusli. Šimona Antončíka se kotouč odrazil mezi betony Havlíčkobrodského gólmana. Rozhodčí ukazuje, že gól jednoznačně uzná, protože nešlo úmyslné kopnutí. Duben. Klubna tam přišel o kotouč. Kolda. Klubna. Kondratěv Varána, je vyrovnáno. Přesně ve chvíli, kdy Cafourek skočil na led, se opřel do kotouče. Rozehraje a půjde střídat. Na led skáče Lacina, přidal třetina Endál. A David Vala přidal třetinu v pas. Nakonec Lacina a Endál z boku narval pouze kruh. Endál a ještě kontra. Pardon, Patrik přidal a domácí vedou 3-2. První využitá přesilovka v zápase. 46 sekund před návratem Antončíka na led se domácí prosazují. Tomáš Klubná dostal nabito na pravý kruh a Stárek jedl Vlasov, lítl tam mezi obránce, ale Steiner mu tam výborně nastavil hokejku. Kondratěv, Vlasov. Vlasov posílal puk před bránu, ještě velký moment, Kondratěv a 5-2. Velký moment před maskovaným mužem Kobry Praha, který tam nejprve vyrazil vyjetí zpoza brány a kotouč se tam vypotácel k Evgeni Kondratěvovi, který už jenom kuli. Troufnu si tam na Kondratěva. A pozor teď na obrovskou šanci Dominika Nováka. Stále Dominik Nováka, je to 5-3. Parádní akce Kobry Praha, 22 vteřin před koncem. Akce. Druhé třetina je sníženo na 3-5. Táhl Kučera a ještě možnost. Ludvík nakonec přiklepl Kozlíkovi a domácí jdou do přečíslení. Loginovský, Kuchtova rána, je to 6-3. Parádní akce domácího mužstva. David Kozlík rozjel akci. Na levém křídle přiťukli Igoru Loginovskému, ten pak nabil Petru Kuchtovi, jehož dělovka z první zaplula kolem vyrážečky marně se natahujícího Lukáše Langra do sítě. Čas.